Ajú. Ne. Dobrou noc. Dobrou. Dobrou. Dneska ponovka. Jo. Dáme to na mě ručíkem. Dobrou. Bylo 8 hodin, vážní posluchači, posloucháte Rádio Tau, hezké ráno. A začneme hned čerstvou zprávou z Řehlovic, kde se včera v noci objevil neidentifikovatelný tvor. Policie varuje před vstupem do lesa z důvodu možné... Slyšeli jste to? Půjdeme ho najít. Jo, chci najít růžového velkého. Tak jdem dál. Tak jdem dál. Neviděla jste tady jednorožce? Ne, neviděla. To je škoda. Já chci říct jenom holky, máte jedno mítka, tak vás korunu. Učit korunu. Já mám možná 10 korun. To je moc. Můžeme se já zeptat. Neviděl jste náhodou jednorožce? To jsem tu nikdy neviděl. No, děkuji, tak děkuji, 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 děkuji. Viděli jednorožce, budeme najít! Co? Viděli jednorožce! Jo! Oky, počkejte. Eliško, pojď. Eliško, pojď. Takhle to nestihneme, za chvíli bude tma. Přestávku si dáme až nahoře v lese. Ne, vzali jsme tu návnadu. No, jabko jsme brali. Jo, brali jsme to. Nebrala jsi to ty? Teo. Ne, Teo to brala. No. Teo. Máš to? Já už nemůžu, Teo. Teď jsme měli přestávku. Jo, musíme jim ukázat fotku. Nahoru. Jdem nahoru, tam by možná. To bych chroští. Ale co, když tady bude kanec? Fuj, slyšeli jste to? Co to bylo? Já nevím. Fuj. To jí nemůžeš říct. Dělej. Hele, a máme tu návnadu? Teo, tak nám dej aspoň tu návnadu, jestli tady to byl teda ten jednorožec, tak... Teď bysme měli šanci ho najít. A prý se jedno! A to je, že na tebe spolech, jo? Ty jsi neskutečný. Jsi měla mít toho zrovna ty. To si my se myšli jako zbytečně. Soku, soku, báči, báči, soku, soku, vyjeli. Soku, bač, soku, soku, bač, bia. Možná bude tady v lese. Já mám zdravý kalhoty, máma mě sežere. Zdravý botičky, máma mě sežere. Já mám zdravý... Hele, poses! A jo! Jo, jdem tam! Jdem tam! Můj prst. Já už nemůžu. To dáme. Počkejte, nevěděl jsem to všichni. Tak počkej, hezky dozady. Au, yes. Tady už jsme. Na faj. To je nuda. Ať. Já nevím. Učíte někde? Hele, tamhle něco je. Tam vzadu. Má dokonce ruch, je to jedno. Ticho. Jdem ho najít, jdem za ním. Pomalu. Eli, pojď.
fotíme se. Tak já vás vyfotím, mám telefon. Vyfotili jsme se si to, co jsme našli. Vždyť je to kůň, kde má ten roh? Vždyť je tam jednorožec. Já taky nevím, co s tím mají. Táta má si špatné dioptrie. Ale vždyť je to tak krásný jednorožec. Ne, krásný. Škoda, že to nevidějí. Táta by potřeboval ty nový dioptrie, fakt. A čím to může být, že, to, že ho nevidějí? Nevěřej.